ahojky, tady je Emoji. Ahoj. A dneska budeme hrát Uno. Ano, co budeme hrát Uno? A kdo bude hrát Uno? No my, Emoji. A můj tady host, Karolína. Jo, Karolína. A my si teď nachystáme naše karty. Takže jsme tu zpět, už jsme si to připravili a jdeme hrát. A já sem dám první, toto zrovna ne, toto taky ne. Dobře, tak já jsem 3krát teď vzala tady takovýhle karty. Tak to dám asi pro spod. Konečně nějaká normální karta. Tak, Kači, můžeš začít. No, dík. Dobře, tak já začnu, jak chceš. Dávám sem 5. Jo, ona mi furt říká křestním jménem, ale jmenuje se Emoji. No, tak můžeš, Na YouTube. můžeš už konečně dát kartu nějakou. Můžu. No, tak A tam nechci. jako dej. Třeba. Dobrá. Nic má na stole, už Jo, tak nemám 4. Dobře, já taky nemám zelené. 4. Nám to skončilo stejně. Jo, super, seš super. Já vím. Já tam prostě dávám všechny karty, které mám. Ida, hej, Dej tam nepodváděj. kartu. Aha, já jsem to ukončila, tuto hru. Sakra, 5. Dobře, tak teď začínám já, nebo ty? Ještě. No, ty Dobře, tak tady mám 5. máš 5. No a ty tady máš kartičky, takže jako, a já ti do nich A já to postupně skončím. taky. Za chvilku budeme mít dohraný. Počkej, ty jsi dělala tuhle kartu. Táhnu, takže hraj 2 Ne, táhnu já. Asi. No, Jo, takže táhnu já. ne, netáhneš. No tak táhnu. Super, já nebudu táhnout koně. A dej tam zelenou. Musíš tam dát zelenou. Musíš. Ber si a měním na modrý. A co když? Ne, počkat, ne, měním na žlutý. A co když ti tam dám tohle? Tak já udělám tohle. A co když já udělám tohle? No, tak já udělám toto. A co když já udělám tohle? A co, když se na to vyseru? A co když jsem dám tohle? A když já dám toto? A co když si beru? To bude dobrý. 2, 4, 8, 10, 18, 20, 26! Dobře, tak já si beru tady. Tak se jenom nauč. Poprvé si bere. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, No, vím si prostě toto. 11, 12, 13, Vím si to celý. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Konečně. Au. Několik karet. Takže teď tam máme Nic. kartu. No, to máš mít. A teď si máš. Tady si ber. Ne, počkej, to si nemůžeš brát. Ty si musíš brát červenou. A když... Jo, tady mám červenou, tady si ber. 2 si ber. Tady si ber. Počkej, ty jsi to jako šetřila, jo. No. Tady si ber. Tady si ber. Ty jsi ještě bral nebo ne? Ne, dík. Dobrý. A ne, ještě si ber jednu. Ne, počkej, neber. A tak Nebo jo, ber. Uvidíme, možná mám, jo, mám zelenou a dávám kartu.